Zdravím dámy a pánové, srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u startu nové kariéry a tentokrát se podíváme na zoubek kariéře ve VRC 9, tedy rally hře s oficiální licencí VRC, tedy mistrovství světa v rally, a myslím, že se máme na co těšit. Naposledy, když jsem měl rally kariéru na mém kanálu, tak to bylo tuším v Dirtu 4 a tu jste si povětšinou dost užili a bavila vás stejně jako mě. A doufám, že nás bude bavit společně i kariéra ve VRC 9, která před několika málo dny vyšla a už jste tedy mohli vidět některá videa. Představoval jsem tedy nové nebo staronové rally, které se ve hře nacházejí, a je na čase, myslím, skočit na kariéru, což je to, co většinu z vás zajímá stejně jako mě nejvíc. Užívám si jakoukoliv kariéru v téměř jakékoliv hře. Takže uvidíme, co nás čeká a nemine zde. Já vám předem chci strašně moc poděkovat za pozornost, za veškeré komentáře, lajky, názory, dotazy, pište, co vás napadne. Pokud by se nám podařilo dostat přes magických krásných 1000 lajků u tohoto videa, budu vám moc a moc vděčný a zavázán, byla by to paráda. No ale nebudeme to příliš zahádlouze zdržovat, já myslím, že mých keců už je dost. Pokud chcete vidět nějaké obšírnější dojmy ze hry a představení vícero různých modů, které ve hře je, tak určitě mrkněte na mé video s prvními dojmy, což bylo první video, které jsem z VRC 9 vydal. No a zde už se budeme soustředit přímo na kariéru. A tady krásná škodovka, moc pěkný záběr. Tohle menu, naprostá klasika. Kromě kariéry tady nic víceméně nebudeme řešit, takže pojďme se na to rovnou vrhnout a uvidíme, co nás čeká a nemine. Tak pochopitelně, pojďme uvést jméno. Můžeme si zde zvolit národnost, předpokládám, že nějaký vzhled jezdce asi těžko. Stejně většinou nepůjde vidět, takže to je jedno. Potvrdíme tady národnost, uvidíme, co dalšího tady budeme mít. Obtížnost, je tady parádní číselně zvolená obtížnost, čili máte rozmezí 50 až 150, takže opravdu si každý tam může najít své. Co jsem tak zkoušel mimo kariéru, tak zkusíme začít asi na 130 ze 150, tedy téměř na maximum, a uvidíme. Tady jsou efekty poškození. Ovlivňuje to poškození, které auto získá z různých kolizí a tak dále. Tak pojďme dát realistické, to nejvyšší, snad to přežiju, snad to zvládnu, bude to masakr. A tady je permacrash, omezí množství pokusů na každý event na jedna, bez ohledu na to, jakou obtížnost zvolíte. Tak to by se mělo dát kdykoliv změnit, já myslím, že tohle zatím můžeme nechat vypnuto, že to nebudeme mít nějaký hardcore. Myslím, že když to je vypnuto, tak tam máte, myslím, dva pokusy, já to stejně asi nebudu používat, prostě když se nebude dařit, tak se nebude dařit. Ale nevím přesně, co by to ještě ovlivnilo, takže necháme to tak, a když tak si to změníme potom v průběhu té kariéry, mělo by to jít vše upravovat. Takže tolik úvodní nastavení. A tady máme hnedka na výběr poměrně důležitou volbu. Můžeme si zvolit, kde kariéru začít. Buď v kategorii Junior VRC, což je v podstatě ta nejnižší kategorie, nebo začít o stupinek výše už v kategorii VRC 3. A zde máte uvedeno, nedoporučujeme pro neskušené hráče. Tady tato volba je doporučená pro první kariéru a i optimální herní zkušenost. Já myslím, že začneme prostě od spodu, prokoušeme se nahoru, nepřeskočíme tu juniorskou kategorii, tam bychom měli správně začínat. Mělo by to být jenom s Fordy se tam pojede, myslím s Fiestou, a to jsou jenom předokolky, jestli se nepletu, a tady to i ta grafika, myslím, potvrzuje. Tak uvidíme, co to budou za stroje. Pojďme tady vybrat Junior VRC a zde si máme zvolit kontrakt. Máme tady nějaké nabídky. OK. Samozřejmě stejné vozy, Ford Fiesta R2. Specializace toho týmu na posádku, tým jako celkový. Každý ten tým má nějaké možná jiné priority. Vpravo vidíme rally, kterých se budeme účastnit. Takže Švédsko, Sardinie, Finsko, Německo a Wales. Wow. Ten vzhled vypadá parádně. Všechny tři se mi líbí.
trošku přeplácané, hodně těch sponzorů tam je, ale není to vůbec špatné. A teď co zvolit? Nějaké ještě cíle tady jsou, ale tam je uvedeno, že jsou pouze pro VRC šampionát, tam ještě nejsme, ten jakoby nejvyšší stupínek, čili tady se nás to netýká. No, nejsem si jistý, láká mě všechno možné. Co zvolit? Co myslíte, dámy a pánové? Do čeho jít? Já myslím, že tohle by nemuselo být špatné, vypadá to dobře a stejně je to stejný vůz a tým poznáme, seznámíme se s nimi a věřím, že zvolíme dobře. Chcete povolit tutoriál? Provede vás to různými herními aspekty? OK, samozřejmě. Ať nečumím do blba a potom něčemu nerozumím, radši ať nám to hra vysvětlí, ukáže. Osmičku jsem nehrál, tam ta kariéra byla prýpo... Okej. Okay. Vypadá zajímavě. Hezky, tak to vypadá, že tady toho je celkem dost. V sedmičce, co jsem hrál naposledy, tak už si to moc nepamatuju, ale myslím, že to bylo úplně jiné a že nic takového tam nebylo. Tam mi to připadalo takové mnohem jednodušší ta kariéra. A tady uvidíme. Zdá se, že mě hra teďka tlačí tím tutoriálem, kam chce, aby mi vysvětlila, co chce. Čili nemůžu se tady zatím ještě porozhlédnout do těch jiných kategorií a do těch jiných nějakých kanclíků a částí našeho týmu, ale vypadá to, že by to mohlo být zajímavé. Máme na kontě zdá se $25,000, takže fajn, pojďme se tady podívat do toho kalendáře. OK. Takže to budeme mít nějaký kalendář, kde se kromě těch klasických rally budeme moci účastnit i různých tréninků a různých eventů, různých speciálních záležitostí, které nám pomohou ať už třeba nějak s financema, nebo s tréninkem, nebo s nějak vývojem vozu, možná týmu, uvidíme. OK, takže tady na první týdny máme nějaké ty tréninky, máme tady je vyznačit. A teď se mám vrátit. OK, holka, já ti děkuji za pomoc. Tak pojďme se rovnou vrhnout do tréninku. Ten tutoriál nás úvodu trošičku asi povede za ručku. Ale proč ne, proč ne, aspoň to lépe všechno pochopím a pak se nebudu divit. Pojďme tedy kupředu. Ano, souhlasíme, dámy a pánové, naše první jízda s naším novým týmem v rámci tréninku, tak snad tým nesklamu. Nerozsekám jim ten vůz hnedka, aby ho nemuseli opravovat. Opravdu, to se tady nacházíme v nějaké tréninkové oblasti. OK, tak tam se vidím, že skončím. V tom šipkou označeném místě, tak uvidíme. Mašinka vypadá velice solidně. Takový včelí úl skoro, design. OK. OK, OK, 319 metrů. Taková zajímavá nudle. Takže uvidíme. Pojďme se na to vrhnout, měli bychom splnit nějaký čas a pokusit se to zvládnout co nejlépe. A vyjíždíme do akce. To má strašně zvláštní převody, ta Fiesta. No, to bude chtít si na to zvyknout. Já jsem sotva se odlepil ze startu a už jsem pomalu jel na čtyřku. Tak to bude chtít trošku času. Tak, první kolo máme zkušební za sebou. Zkouším si, jak reaguje ruční brzda. Zda moc, zda málo, jak citlivě a tak dále. Nesmíte příliš zahrabat, protože pak vám to čas sebere a zpomalí vás to. 18. Jsme na stříbrné medaily. Tady to asi budeme možná řešit bez ruční brzdy, když se to zdá, že je to jakoby ta vracečka šílená. Teďka tady jsem... Ne. Zdálo se mi, že jsem akceleroval trošku lépe, rychleji. Ale jo! Ne, nevyšlo to, přece jenom to nevyšlo. Ne, já to nevzdám. Pojďme. Kousíček nám schází, pár zlomků, vteřiny. Tady je ten závěr, tady je výjezd důležitý, ale myslím, že tentokrát by to mohlo klapnout, je to tam, máme zlatou medaili 18976, takže
S pěkným náskokem jsme to nakonec zvládli. Uf, povedlo se. Ostuda nebude hnedka v úvodu. Tady to někde musíme odbouchnout, konec tréninku. Snad jsem to pochopil správně. Ano, je to tak, tady se nám to potvrdí. Zlatá medaile. Dostaneme za to něco, nebo? Prachy. Zkušenosti, OK. Morálka se zvedá. Nevím, jestli jako mě, nebo týmu. Každopádně pozitivní. Fajn. Dobře, nám to začíná. Tak uvidíme, co se naučíme dále. A OK. Ano, připravili jsme si dva ty tréninky, měli bychom tady splnit oba. Takže rovnou na to pojďme, ale už se těším, až se dostanu do těch ostatních částí našeho kanclu a našeho zázemí týmového. Pojďme tedy na další trénink. Uvidíme, jestli to bude něco podobného. Předpokládám, že to bude určitě náročnější. Tak, jedeme na to tady. Oldrati Group. Degio? Nějaký italský spolujezdec, kopilot. Nevím, jestli ho tady budu potřebovat zrovna na takovéto trati. Tak pojďme. 21 máme na zlato. Tady máme i vodu. Pozor, další šplíchanec. Tady je hnedka ta zatáčka. Hodně táhle je to. Fajn, to co už pídíme, tak si rovnou umyjeme. Na ten odpich asi je nejlepší dvojka. Samozřejmě v tom prvním kole to úplně ten čas nemůžete zvládnout, protože tam vyjíždíte ze stání. Od druhého kola už potom jedete v plné rychlosti a je to tam na první pokus. Těsně jsme to zvládli, zlatá medaile je naše, fuf. Přežili jsme bez havárie i druhý trénink. Jen to nezakřiknout. Tak co nyní? Tady už si zasloužíme trošku více. Dokonce jsme i umyli auto, tak bych zasloužil nějakou větší odměnu. A tady to rovnou máme další 3000. Level 2. Dostáváme si na level 2, tak uvidíme, co tím získáme. Morálka. Čím vyšší morálka, tím předpokládám lepší samozřejmě. To je opravdu v nějaké velké tady to zázemí naše. Skill point jsem získal tím, že jsem se dostal na úroveň 2. Tam vidíme nahoře i naše auto. Tady nějací inženýři pracují, makají na vývoji našeho vozu. Tak žádné ulívání nechci vidět. Co to tam je? Tam mají mikrovlnku? Ne, to vypadá jako divná kombinace mikrovlnky a tiskárny, ale to jsem se nechal rozstřelit. Pojďme se podívat tady na to mi něco připomíná. Co mi to asi připomíná? Jeden R&D vývojový bod máme. Dobře. To jsem byl trošku rychlý. Tak zase, že v tom tutoriálu nám to i přidělilo daný konkrétní bod, co máme zlepšit. Měli jsme zlepšit nebo pořídit si meteorologistu nebo rosničku, já sakra jak se tomu říká v češtině, meteorologa prostě, který nám bude předpovídat počasí pro rally, ačkoliv na nějaké základní úrovni, že tam to vypadá, že tam jsou nějaké další upgradey. Tak uvidíme, tak to se určitě bude hodit, abychom věděli, do čeho jdeme a jak případně zvolit pneumatiky a tak dále. A na ostatní se zatím nemůžeme podívat v tom tutoriálu, uvidíme, až se nám to odemkne úplně a nechá nás to volně se pohybovat, kde chceme. Takže... posádka, staráme se o náš tým. Wow. 6 různých profesí máme, co týče našich zaměstnanců. Jasně, jasně. Rarity? Jako vzácnost, různá vzácnost, jako kvalita asi úroveň těch zaměstnanců. A také mají formu a únavu, která klesá postupně. OK, buď je můžeme nechat odpočinout, a nebo je dát na střídačku v uvozovkách. Dobře. No a toho nového zakoupeného meteorologa máme rovnou přiřadit. Můžu i ostatní? Máme tady dva na výběr. Mohamed O'Connell, Nor, anebo Declan Day, Ir.
Vypadá to, že tedy Mohamed je lepší a samozřejmě také dražší, má větší plat 1367 vůči 1221. Tak pro začátek budeme radši opatrnější s těma financema, nevíme jak to bude vypadat, takže pojďme zvolit toho levnějšího. Tam vpravo vidíme ten rozdíl mezi nimi, to není moc velký rozdíl, takže v pohodě. Předpověď počasí, přesnost 77%, to je v pohodě. A můžeme přizadit i další. Máme tu mechaniky, rychlost opravy, spolehlivost vozu, o to se starají tito. Ti mají úplně víceméně stejnou cenu, tak zvolíme třeba Sebastiana Browného, Portugalce. Pak tady je dále agent, který řeší co vzácné eventy. Tak asi možná v tom kalendáři díky tomu agentovi se dostaneme k nějakým lepším událostem, nevím, těžko říct. Tady pošetříme, dáme toho levnějšího. A ještě tu máme engineer, mechanik, Čech, který se jmenuje Tommy Barber, Tommy Holič. Tak řekněme, že to je Tomáš Holič. Tak samozřejmě musíme zvolit Čecha, Tomáše Holiče. A to bychom měli, tak máme i českého mechanika v týmu. A pak jsou tady ještě dva nějaké další zaměstnání, nějaké profese, ale ty nemáme ještě odemknuté, tak uvidíme, jak se k tomu dostaneme. A ten mechanik dělá tedy co? Sakra. Teď jsem to... tak to nevím, co dělá. Něco dělá. Získané zkušenosti. Aha, OK, takže získáme víc zkušeností, když budeme mít dobré mechaniky. Fajn, v pohodě, tak to bychom měli. To bychom měli. Co nyní? Máme zvolit další event, tak máme další zvolit extrémní kondice. OK. Musíte jít s vozem za extrémních podmínek s hodně poškozeným vozem a 4000 za to dostaneme. OK, tak uvidíme, zdali to zvládnu, to je hnedka zkouška ohněm na úvod. Takový trošku drastický vstup do kariéry, ale uvidíme. Ano, rozumím. Stále se ještě nemůžu volně rozlížet, kam bych chtěl. Ale ono to přijde jednou. Musíme být trpěliví. 100% bouřka v noci s poškozeným vozem. Musíš se dostat, jak nejdále můžeš v nastaveném čase. Dobrá tedy. Tak. Safari Rally Kenya za extrémních... Ty vole, stěrač. Já jsem zapomněl, čím je stěrač. OK, tady to máme. Málem jsem odstartoval předčasně. A tady vlevo dole vidíme, že mám dost poškozený ten vůz. Ty, já nic nevidím. Šutry. Ty vidím. Ty vole, nějak divně to brzdí. Nebo skoro nebrzdí teda, abych byl upřímný. Celkem se to divně chová. Já se tam teď nestíhám dívat, co máme všechno poškozené, ale svítí tam toho dost. A vypadá to, že brzdy? Jestli vidím tu ikonku dobře, máme právě poškozené. Počkat, světlo. Ty vole! Já jsem vypl světlo, omylem. Na chvíli jste viděli černou tmu, stejně jako já. To jsem vypl světlo. V pohodě. Zkratka menší, dámy a pánové. Takhle se jezdí. Já jsem normálně vyjel úplně, jsem to tam střihl a měl jsem velké štěstí, že jsem tam nepotkal žádný šutr. Ještě máme 3 sekundy na to, abych to stihl, 2 sekundy. To bylo natěsno, napadl jsem do té cedule. A pořádně mě nakopla. Ale zvládli jsme to, máme splněno, tak to byl docela masakr vůbec to ustát. Nejenom, že jsem nic neviděl, ale ještě se s tím autem měl rozdivně, když bylo poškozené. Ale máme splněno, zatím úspěšný úvod naší kariéry a máme nového mechanika, opět je to Čech. A jmenuje se Jamie Spálený. co může být Jamie v češtině? Budeme mu říkat Honza Spálený. Další event je odpočinek. Ono, o tom nám tam uváděli, že tím se ten tým odpočine. Takže, OK. Potvrdit odpočinek, tak všichni se vyspat v pohodě. A tady máme Manufacturer Tryout, to je nějaká zkouška. Škodovka mi chce dát příležitost. Což vám umožní zvýšit reputaci s daným týmem. OK, tak to je paráda, tak to určitě neodmítneme. A ono nám to asi ukáže všechny typy těch různých eventů, které tam budou ve hře, než nás to hodí do nějaké rally a potom se asi odemkne ta hra úplně. Takže pojďme zkusit i tady toto. Doufám, že jsem to potvrdil. Pojďme na to. Tak jo, tak škodovku musíme uchvátit.
32 bodů reputace bychom měli získat, pokud tady uspějeme. Mittelmoor River, zde se nacházíme. Co to je Německo, ne? Ano, to je Německo. Ano, máme vypůjčené auto. Musíme dojet co největší vzdálenost v daném čase a nesmíme to auto asi moc sešrotovat, když není mé. A jsem chudý nováček, tak... Ale je to příležitost, která se neodmítá, dámy a pánové. Pojďme na to. Škodárna. Německo. A jedem. To je trošku rozdíl na tom asfaltu. Ty vole, ale také je to pořádný rozdíl to řídit. Než ty předchozí vozy, hlavně než tu Fiestu. A hnedka tady... Oho, to sedlo celkem pěkně se zpátečkou, teda s ruční brzdou, s tou melu se zpátečkou. Ty vole. Kam? Co když zkusím tuhle kameru? Tady vidíme trošku lépe. To sklo je nějaké moc tmavé. Ty vole, brzdi. Nějaká hodně nízká brána. Ale jede se s tou škodovkou velice dobře. Trošku jsem tam lízl do toho balíku slámy. Škodovka to přežije určitě. Žádné zbrklé chyby, žádné zbytečnosti, pozor, brzda, tohle musí to tam být. Na tom vnitřku. Nevím, kam až máme dojet, ale máme na to ještě 47 sekund. Opatrně. Nerosekat to. Tam je nějaká zlatá tečka na té mapce vlevo, čili to je možná náš cíl. Nebo možná to je bronzový cíl a jedeme dál, nevím, každopádně. Ty vole. Tak. Už? Ne, teď teprve, pozor. Tady jsem to zmastil. Kam? Ty vole. Tak to není žádná stranda. To mi připadá ještě náročnější než v těch extrémních podmínkách ta jízda. Protože přece jenom to je o dost rychlejší. A tady je konec, vypršel časový limit a 90% jsme zvládli, takže splnili jsme těch povinných 50, jestli jsem to pochopil. Získáváme zkušenosti, nedostaneme se na level 3, ale škodovka se mě oblíbila, morálka v týmu klesá, nejo, protože jsem zrádce, protože tady si jezdím za škodovečku a zradil jsem svůj vlastní tým, dobře, tak to je pochopitelné, to je pěkně udělané, že to myslí na takové detaily. Co ta morálka ovlivňuje vlastně, to už jsem stihl asi zapomenout. No a prostě čím lépe, čím více, tím lépe. A co teď? Odpočinek, pochopitelně. Ano, odpočinem si. Dostal jsem e-mail, pozor, tady máme nějaký kanclík přímo, nějakou kancelář. Pojďme se podívat na maily, OK. Některé e-maily od vás budou dokonce vyžadovat odpověď. Já bych se rád podíval. Nesplnil si náš týmový cíl během 6 týdnů zajet aspoň 3 eventy s extrémníma podmínkama, to negativně ovlivní. Ty vole, to je nějaký e-mail ještě z doby, kdy jsem tady nebyl, ne? Jak jsem to mohl asi stihnout. Podíváme se na to později. Cíle. Cíle pro celou sezonu, krátkodobé a střednědobé cíle. OK. Tak ten vlevo na celou sezonu, ten je pouze ve VRC k dispozici, ne v těch nižších sériích, a potom ty střednědobé a krátkodobé jsou k dispozici. Nepindej furt, blbě. Pochopil jsem už. Děkuji. Čím nižší je ta reputace s tím, s tou danou značkou, s tím daným týmem, s tím daným... strojem, tak můžou vás dokonce vyhodit z týmu, takže to je zajímavé. OK, tak na to je třeba myslet a máme tady nezískej více než jednu trestnou minutu v další rally a tamto už máme tady nesplněno, co jsme nesplnili, nějaké ty extrémní podmínky
Uvidíme. OK, zdá se, že znám základy, měl bych se vrhnout na první rally. Ještě ne. Co tady máme? Tady už mám vše nastaveno, takže jsem to udělal asi rychleji. Vypadá to, že všichni jsou fit a v kondici, takže nepotřebujeme nikoho měnit. Takže tady by mělo být vše v pořádku. Tady máme novinku. Tady můžeme rekrutovat někoho nového, nějaký terapeut, nějaký fyzioterapeut, Geralt Messi. 1500 bude stát a agent. Máme vůbec fyzioterapeuta? Nevím, ale můžeme ho podepsat. Nemám odemknutou tuhle profesi. Máme nějaké body navíc? Nepodíváme se teď, OK. Ten tutoriál je trošku delší, než jsem čekal, ale tady už máme první rally, takže předpokládám, že tady to bude končit právě a pak už budeme mít volné ruce. Doufejme alespoň, protože přece jenom to, že vám něco vysvětluje, OK, ale to, že vám to nedovolí vůbec nic jiného dělat zatím, to je trošku možná přehnané. Chápu, proč to tak je, ale že by se mi to úplně líbilo, to se říct nedá, ale kdo si počká, ten se dočká. Pojďme tedy na naši premiérovou rally, Rally Švédsko. Ano, to už mi říkáš po 285. to už opravdu chápu, úplný dement nejsem. Mimochodem nevím proč, ale strašně nesympatický a nepříjemný je ten její hlas. Nevím, jestli se to zdá jenom mě nebo i ostatním. Servisní zóna, jasně, klasika, vidíme tam dole předpověď počasí, délku těch následujících RZ, tam už se nám pracuje na našem voze, to samozřejmě rádi vidíme, volba pneumatik, nastavení vozu, to jsou cíle, které známe, statistiky, tady zatím asi není moc co vidět, před rally, ukončit den, ukončit rally, informace o servisní zóně, tak to nepotřebujeme vědět, víme, co se tady bude dít, tady budou asi probíhat nějaké opravy. Počasí by mělo být v pohodě, zataženo v té první RZ-tě a aha, tam to vidíme. Jak vidíte, během té RZ-ty jsou jakoby tři možné, nebo jak to vysvětlit. No vidíme prostě jenom, jak to počasí bude v úvodu té RZ-ty, ale nevidíme, jak bude dál probíhat, protože máme toho, tu rosničku jenom nekvalitní, špatného rosničáka, meteorologa, který neumí moc odhadovat, jak to počasí bude vypadat, takže OK. Co se týče pneumatik, jedeme ve Švédsku, takže tady pochopitelně sníh, takže jenom jedna možnost na výběr, nic jiného asi netřeba řešit, no a dámy a pánové, tak asi nám nezbývá nic jiného, než se na to vrhnout. Jdeme do akce. Vargasen Reverse, 9 kilometrů, tady máme takový krásný průlet tím, co nás čeká. Nerad bych skončil v tom baráčku, vypadá pěkně. Tak uvidíme. Pojďme na to. Tady už je naše mašina připravena ke startu. Měli byste se mi klidit z cesty, nestůjte tak blízko. Jde o vaše vlastní bezpečí a o váš život. De Gio, tedy můj italský spolujezdec. Jsme připraveni. Tak uvidíme. Držte palce, dámy a pánové. Vyrážíme ke své první rally naší kariéry. A na sněhu tady premiéra, takže ty vole. Doufám, že jsem si dal ty pneumatiky na sníh. Klouže nám to. Ty vole, tam nějaké jezero, doufám, že je zamrzlé, kdybych tam zúčel, ať mě to udrží. Ne, že bych chtěl být příliš negativní, ale člověk nikdy neví. Zatím žiju. Přežil jsem prvních 30 sekund, takže je to dobré. Cíl splněn. Teď to můžeme ukončit. Doufám, že už ten spolujezdec příliš neřve, tak jako v těch úvodních videích, které jsem natáčel ještě mimo kariéru. Tam jsem to trošku neodhadl. Teď už by to snad mělo být dobrý bacha, nedotknout se moc těch bočních šutrů a skalek. Začíná se mi zasírat sklo. Drobný driftík, pojďme to vyčistit stěračema. Ztrácím 7 desetin.
Vždycky není pěkné vidět tu červenou barvu. Zelená je přece jenom hezčí, ale myslím, že to není špatný úvod na ten první mezičas. Pozor, to neubrzdím. Já si stále zvykám na tu Fiestu R2, na to divné řazení. Je to tak nějak zvláštně zpřevodováno, mi připadá, alespoň prostě je to takový můj pocit, nebo nevím, nezvyk oproti jiným vozům, se kterými jsem třeba jel. V podstatě non-stop využíváte jenom čtyřku a trojku. Pozor, ty vole, nevidím. Vždycky najdu to správné tlačítko. No, sice je tady všude kolem sníh a zima, zelené. Čísla, to vidíme samozřejmě rádi. Sekunda. Náskoku. Druhý mezičas proběhl dobře. Pozor. Ty vole. Pojďme vyzkoušet tuhle kameru. Bohužel tady není úplně moc ten pohyb těch rukou a toho volantu, což se skoro vůbec nehýbe, bez ohledu na to, jak to člověk nastaví. A nevím proč, ale strašně mi to vadí. Až je mi z toho skoro zlé, nebo já nevím, jak to popsat, když prostě se ten pohyb toho volantu ve hře neschoduje s tím pohybem volantu mým. Pojďme tedy zpět zde a pojďme... Ty vole, to byl pořádný skok. Tady nějaké pyro od diváků. Vidíme, jak na tom budeme. Jsme stále v zelených hodnotách, je to dobrý zatím. Hlavně to nesešrotovat. První rally. Ty vole, já mám pořád tento stěrače, až teď jsem si to všiml. První rally s naším novým týmem v juniorské kategorii VRC. Nechceme zprasit. Nemusíme vyhrát. Ale hlavně musíme dojet a ideálně bez poškození. Navíc jeden z našich cílů je i... Je i nedostat nějaké penalizace. Ale myslím, že se to týkalo oprav, jakoby že... Nesmíme mít ty opravy příliš dlouhé, protože potom dostáváte penalizace. A zatím doufejme, není moc to opravovat. Pneumatiky 87%, ale blížíme se pomalu ke konci, takže to určitě v pohodě zvládneme. Tady jsem byl nebezpečně blízko na vnitřku. Cíl? Ne. Pirelli branka. Navyšujeme náskok. Zatím se daří. Chvíli zkusím mlčet. Red Bull branka tentokrát a tady jsem to přehnal s tou rychlostí, to bylo natěsno. Až se mi rozsilo čelo z toho. Držte palce, vypadá to dobře. Už by tady měl být někde cíl, šestku to nemá, jenom pětku. A jsme v cíli, vletěli jsme do cíle v čase 5.13. A je to první místo s 6minutovým náskokem. Před Christensenem, Lundströmem, Munningsem. Dobře. Tak, skočili jsme do toho dobře. Tak, jen pokračovat. Máme tady nějaký replay. Můžeme se v rychlosti juknout na ten úvod. Jak to vypadá zvnějšku ta jízda z TV kamer, řekněme. Jak hrozné to bylo. Nebo ne? Parádní záběr. Dokonalý, to byl umělecký skvost, nádherný záběr na jehličí, to jsem chtěl vidět, celý život. tady jsme to, chviličku jsme tady svištěli solidní rychlostí, tyjo, co tam dělá? Viděli jste, co tam dělá? Tam sbíral nějaké maliny, nebo borůvky, nebo ostružiny, nebo co tam sbíral z těch křaků za bobule? Ten divák.
A nebo to byl hodně divný potlesk v nějakém předklonu. Nevím, o co se tam snažili pánové. Nebo dámy, nebo kdo to tam byl. No, tak dámy a pánové, úvod zatím OK. Na chviličku náznak vrtulníkové kamery, ale jak si to nedopadlo. Pojďme dále. Super speciálka hnedka tady v úvodu. Ty upřímně nemám moc vlásce, oni vypadají zajímavě, ale většinou se mi v nich nedařilo. Když jsem v nějaké rally hře hrál, tribuny narvané k prasknutí diváky. Náš Fordík připraven. Tak pojďme na to. Karlstadt. Ty vole. Opatrně. Ještě kousek a dostal bych penalizaci za předčasný start, takže jsem se udržel. Kam jedem. Tady vedle mě někdo sviští. Dlouhá táhla levá. Stále dlouhá táhla levá, bacha na ty pneumatiky. Pod most, OK, takže tam pojedeme určitě i vrchem. Skok! Patrně, neznám to tady. Tady se to hodně rozšířilo. Jedeme kolem diváků a budeme se blížit do poloviny a budeme se asi křížit někde. Tady právě už jsme v té druhé stopě. Máme za sebou polovinu a čas zatím velice dobrý. Tady to bude samozřejmě asi kopírovat vnějškem tu předchozí. Takže stále dlouhá tahle levá, předpokládám zatím. Pak se to tam někde změní. Že by? OK. Tady jsme na tom mostě. Ohoho, pyrotechnická show pro diváky. A... málem jsem to tam vyoral. Tamhle vidíme soupeře. Vidíme, kdo tam dosviští první. Tady teďka se mi to zkrátí, budu na vnitřku a měl bych být před ním. A nebo taky ne. Je přede mnou. 2:01. A přesto jsem první a o 11 sekund, no tak dámy a pánové, tady asi budeme muset trošku ještě zvednout tu obtížnost, i když už jsme skoro na maximu. A tady jedna z věcí, co jste mi i psali vy, že jste si všimli, že prostě ta hra nebere v potaz toho reálného jezdce na té trati, že on vás třeba porazí, takže by měl tam být minimálně jeden jezdec s časem rychlejším než vy, ale vy v cíli budete stejně třeba první. Takže to jakoby simuluje ty časy podle té obtížnosti, ne podle toho, co se tam děje skutečně, což je škoda, ale nevadí. Každopádně vypadá to, že ta obtížnost se nedá změnit během rozjeté rally, tak asi na příští rally, kterou pojedeme, to zkusíme nabustovat a udělat to těžší. Protože zatím se to zdá možná příliš jednoduché. Ne, že bych jel úplně prasácky, ale přece jenom náskok 11 sekund na druhého na takto krátké super speciále je trošku bída. Tady to vypadá celkově tady stále na vedení po dvou rychlostních zkouškách, 17 sekund náskok na druhého Christensona. Možná je to úmyslně ta úvodní rally, ještě v rámci toho tutoriálu nějaká lehčí, tak uvidíme. Tak a teď pojďme opravit, co je potřeba opravit. Jasně. 45 minut na den. Jakékoliv repravy, které překročí ten limit, budou znamenat penalizaci časovou v tom průběžném pořadí. Dobře. Jasně, některé součástky můžete opravovat, ale některé prostě musíte vyměnit, tím je opravit. Automaticky to nechci udělat, ale zdá se, že mě do toho hra nutí. Nechci potvrdit opravy, já to chci dělat ručně. Tutoriál, nenervuj se mnou do tutoriál a pozor, nechci je potvrdit. Chci to udělat ručně, nemůžeme. Dobře. Poslední rally den. A ta úplně poslední je Power Stage, prvních pět týmů v pořadí v té Power Stage získá bonusové body do celkového pořadí, OK. Teď se můžu vrátit k těm opravám a podívat se na to ručně třeba, OK, super.
nebudeme utrácet určitě za opravu kastle, karoserie. Turbo na 94%, to přežije ten jeden den si myslím. Motor 92, tady už nebudeme riskovat, tady to zvedneme. Protože ono vás to stojí nejenom ten čas, kterého máme zatím dost, pokud to nemáme asi dost poškozené. Převody, OK, převodovka. Ale přece jenom jde o prachy, my se snažíme šetřit. My se snažíme šetřit, takže zvolíme to takto, potvrdíme opravy. Věřím, že to zvládneme. No a pojďme do druhého finálního dne naší první premiérové rally. Vše je připraveno. 5,69 km. Zkusíme tentokrát z této kamery a vyrážíme kupředu. Tady nás tady vítá pyrotechnika. Dlouhá rovinka na úvod, pozor. To bude nějaké překvapko. Patrně. Hoši. Zatím jsem to přežil bez jedné jediné nějaké výrazné kolize. Takže jsem zvědav, jak dlouho mi to vydrží. Pořádný skok. Kudy kam? Ty vole. A okej, tak první mezičas. Hnedka celkem solidní ztráta na to, že jsme v úvodu, tak už 3 sekundy jsem nabral. Abych si to vedení ještě neprosral s prominutím. Všechno se může stát. Bacha. Tady na té švédské rally, i když je na sněhu, což je také výzva, tak je na ní dobré, že tu nejsou příliš po stranách cesty nějaké velké kanony a strže a propasti, jako na spoustě jiných rally. Teďka jsem tam dopřál tomu autu pořádnou pecku. Snad jsem ho nějak nepoškodil výrazně, nic mi tam ještě nesvítí, takže žádné nějaké vážné poškození bychom mít neměli, takže to spíš chytala asi jenom karoserie. Ale čas jsem ztratil. Ne! Aha, zkušená otočka. Teď ale jsem ztratil pojetí o tom, kterým směrem. Ty vole, kde jsem? 5 sekund penalizace, já jsem věděl, že to celé poseru ještě. Jo, neříkej hop, dokud si nepřeskočil. Jak říká to známerčení, a já jsem to zakřikl, tak to bude ještě průser, měl jsem náskok 15 vteřin a už teď minimálně je nějakých možná 15 čudů dohromady. Tak ty těžší RZ-ty si na mě nachystali na závěr, pěkně nás do toho pomaličku uvrtávají po lehoučku. No tak, 21 sekund, doufám, že to je už s tou penalizací sečteno a ne bez ní. Čili už jedno je jisté, nejsem první, nebo možná ano, záleží, který je ten, kdo byl druhý a jakou on má ztrátu, jaký má čas, protože třeba je teďka první s tím dobrým časem někdo, kdo, já nevím, je někde úplně na konci, takže bych byl celkově stále první, to nevíme, tohle je jedno z těch, možná dalo by se říct kouzel rally, že prostě uvidíme, necháme se překvapit. Pozor, netrefit tu ceduli ideálně. Jenom jemné ťuknutí do ruční brzdy. Vidíme, jak jsme na tom předposlední mezičase, jestli jsme nabrali. Trošku jsem stál, nějakou sekundu plus minus. Měl jsem nejrychlejší čas ze všech, ale jenom těsně. Stále je ta ztráta velká. Hops. Pojď. Blížíme se k cíli, dámy a pánové, blížíme se k cíli. Straníme si ten svinčík z oken. Teda ze skla. Cíl, ještě ne, říkej do koho, dokud si nepřeskočil. Pobořil jsem jim tam ty senzory, nebo tu kameru, nebo co to bylo. 10. místo, 17 sekund, stál jsem ještě. Tak to není špatné, 10. místo není špatné, mohlo by to být horší.
Ti dva Švédové, Kristensson a Lindström, jedou velice dobře celou dobu. A držím si první místo, dámy a pánové, tak to je bitva do posledních minutek a posledních metříků. 1:14.306 a Kristensson za mnou o 52 setin. Neuvěřitelně těsné, potom Lindström na třetím místě ztrácí 5 sekund, tak se nám to vyrovnalo. Ta první trojka, co? První trojka, první čtyřka se pěkně sjela, no a čeká nás poslední RZ, poslední Power Stage, tam se jede i o bodíky navíc do šampionátu, tak uvidíme. Huch, jsem připraven. Tyhle, tam měl taborák, tam někdo si mě rozdělal ohýnek, v pohodě, že by mi někdo nabídl buřta nebo něco, než pojedu. S prázdným žaludkem. Pojďme na to. Pojďme na to, držte palce. Tady se rozhodne o tom, jak dopadneme v naší historicky první rally naší kariéry. Rally Švédska. Lindström. A jak se jmenoval ten druhý, už jsem si chtěl zapomenout jeho jméno. Nám to vůbec nedělají lehké, udělal jsem tam také svou chybu. Ale i tak bych nebyla nic daleka první v té třetí RZ-tě. Tak uvidíme. To bylo natěsno. Co to tam byla za kadibutka podél cesty? Dobře, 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 dobře. 2 sekundy ve vedení po první. Tam zase grillujou. Během jízdy všímám takových kravin, když to abych se 100% soustředil na jízdu. Dron tam letěl nad náma. Pozor, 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 pozor. A jo, bylo to dobrý, bylo to dobrý. Tady to musí být zajímavé bydlet. Buď si užijete tu rally atmosféru, anebo je budete proklínat za ten kravál a za to, že vám občas někdo skončí na zahradě. Druhý mezičas také dobrý. Ten naskok už vypadá... Ne, já to nedořeknu. Chtěl jsem říct, že ten naskok už vypadá bezpečně. Tady kdybych hodil salto, to by nebylo dobré. To je automaticky 5 vteřin penalizace a poškození vozu a tak dále. Bacha, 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 bacha. Tyhle, mám jsem napadl do té kadibutky s těma maršálama. 10 sekund, wow. Tak tady se jim moc nedáří teda v porovnání s tou předchozí. Teď maximální soustředění a dotáhnout to do vítězného konce, to by byl parádní vstup do kariéry. A obtížnost případně poladíme. Ať je to přece jenom trošku větší výzva. Uf. 15 sekund už jsem na ně dokázal najet. To je přece jenom možná trošku příliš. A zase takový rozdíl celkem oproti té třetí RZ-tě, kdy tam naopak jsem je nestíhal. Tady jsem to nakouřil pořádně. Mám jsem to neubrzdil a máme tady cíl. Je to tady, dámy a pánové. Ještě ne. Až červené cedulky. Ty vole, to je malé. Ty vole, co to je? To je tam nebylo snad ani centimetr místa nahoře vpravo ani vlevo. To jsou pořádně malé branky, tak nevím, jestli tak vypadají ve skutečnosti. A je to nějaká speciální výzva se do toho trefit. A nebo jestli to tak je jenom ve hře, každopádně 18 sekund na druhého, to je prostě špatně. To je prostě špatně. Tak dobře jsem prostě nejel. Co se dá dělat, co se dá dělat?
Nebuďme zklamaní z první výhry naší kariéry, dámy a pánové. Celkově tedy první místo o 18 sekund, třetí Pontus Lindström 29 sekund, takže je to naše. A to jsou i bodíky navíc do šampionátu za ten Power Stage, který jsme zvládli dobře. No a tady slavíme i s mým teda spolujezdcem italským. Takže paráda. Vstup do sezóny se vydařil, myslím, výborně. Švédská rally za námi a to hnedka vítězství. Jen tak dále, kluci. Tady to máme. 25 bodů za první místo plus 8 bodů za ten Power Stage. Takže 33 bodů na prvním místě a Christensen, Lindström pořadí pochopitelně plus minus stejné jako pořadí té švédské rally, když samozřejmě ty body za Power Stage by to mohly zamíchat na některých pozicích. Třeba tady asi Martin ten by měl normálně 4 body, takže by byl níže, ale díky tomu Power Stage se dostal před Oskara Solberga, takže tady to máme, no a uvidíme, co dále. Spousta peněz, 28 tisíc a poskočení na 5. level. Zisk reputace, morálka v týmu se nám spravila po té zradě se Škodovkou, mini zradě. Splnili jsme cíl, nedostali jsme penalizaci a za to dostáváme také nějaké bodíky navíc. Všechno nám tady krásně bliká, skáče. Paráda. Paráda, noví zaměstnanci, mechanik a inženýr Persephone Simons Douglas Mullins. No, tak ty jména mají podobně jako třeba v AO Tennis 2. Úplně náhodně nastřelené k národnostem, prostě vůbec neřeší, jestli to dané jméno má něco společného s tou národností nebo ne, prostě to tam střílejí úplně od boku nějakou náhodnou generací, ale to má bohužel spousta her, přitom by to nebylo tak složité udělat, ale to je diskuze na jindy. Díky, holka. Díky. Statistiky. Já myslel, že už mě třeba opustíš, ne že bych si neužíval tvé přítomnosti, ale přece jenom už bys nás mohla opustit. Jasně, jasně. Děkuji. A pozor. Už to bude na tobě, jak budeš dále pokračovat. Parada, díky. Měj se krásně, užij si to. Snad tě ještě někdy uvidím. Ne, kecám, snad už tě nikdy neuvidím, nebo hlavně snad už tě neuslyším. Uvidět možná, no. Tady jsou statistiky, můžete se podívat, jak to předchozí rally dopadla. Tady vidíte nějaké opotřebení součástek pneumatik a tak dále, jaké pneu měl který jezdec, jaká je ta reputace s ostatními týmy a tak dále, takže fajn, to tady vidět, tady jsou i časové změny v průběhu těch jednotlivých časových zkoušek a tak dále, takže fajn, to bychom měli a teď už máme konečně volný pohyb, na to jsem čekal celou dobu, takže s natěšením se na to v závěru ještě vrhneme, takže kalendář, ten známe. Máme tady nějaký další event, na to si počkáme. R&D, 4 R&D bodíky máme, dámy a pánové. Tak co tu máme? Fyzioterapeut, ano, toho bych mohl chtěli odemknout. Snižuje únavu všem jakoby zaměstnancům ve všech eventech, tak určitě máme tam už nějakého připraveného, takže bychom ho měli tady odemknout. A máme tady nového zaměstnance, tady ho můžeme ještě vylepšit. Stejně tak jako zlepšit naše mechaniky. Finanční poradce, to bude asi možná ten poslední nový zaměstnanec. Snižuje ceny a zvyšuje peníze, které získáváte během... Tak ty vole, berem finančního poradce. Snad nás neokrade. Nemůžeš rekrutovat nové zaměstnance, protože nemáš v rezervě dostatek místa. Máme tam hromadu zaměstnanců a budeme muset asi některé vyhodit, ty vole, pojďme něco udělat, nevím co, ale pojďme vystřídat nějak toho mechanika třeba, za jiného, za Jana Spáleného. Tady nahoře vidíme tu čárku, to je podle mě ta únava, tady jak vidíte, Spálený byl připraven, takže teďka má tu čáru plnou, takže vystřídáme i agenta, teď už je také v pohodě, Tomáš Holič, toho nahradí Jakobsen. Mohameda foukneme zde, tady je fyzioterapeut, Katarina Reynolds nám pomůže s nějakýma těma masážema a tak dále. No a finanční poradce Menachem Walls, ten nám pomůže tedy se získáváním peněz a s šetřením peněz, i když
Nevím, jestli to není kontraproduktivní, když jeho plat je $1469, tak mě zajímalo, kolik nám on ušetří nebo vydělá a kolik je jeho plat, jestli se to vůbec vyplatí, protože to takhle vypadá zajímavě. A můžeme rekrutovat nějaké další, ale my nepotřebujeme. My máme všechny, které si můžeme přát, takže už máme zaměstnaný úplně komplet, celý štáb, celý tým. Paráda, všichni jsou fit a ti, co jsou na střídačce v uvozovkách, si odpočinou. Co tady máme? To je, tady jsme byli právě, takže pojďme ještě zpět do toho R&D. Takže tady jsou nějaké další věci, zlepšení toho meteorologa, to určitě chci udělat. A asi ještě jednou, ať to rovnou odemkneme naplno, tady je potom co v tom fialovém. Dlouhotrvající vztahy, zlepšuje vztahy s těmi týmy, zlepšuje morálku a tak dále, zvyšuje zkušenosti, zlepšuje formu vašim zaměstnancům. Tady jsou nějaké výkonnostní upgrade, já to asi, zdá se, zatím ještě nemáme k dispozici, to asi časem nebo možná v jiné kategorii. Tak pojďme zlepšit toho meteorologa, ať víme prostě předpověď na celou rally a ať nás nic nepřekvapí. A to jsou naše bodíky pryč v čudu. Máme tady nějaké ty mailíky. Tak, díky, že jsi splnil ten cíl, OK. Opravy z předchozí rally. Ahoj, tady je detailní report výdajů za opravy. Brzdy $640, tlumiče, turbo, jasně, celkem musíme zacvakat $3309 do prčic. No jo, tak co se dá dělat, pojďme to tady potvrdit, pojďme to tady zaplatit, jsme o 3000 chučí, no já jsem si to rozsekal to auto, tak to musím také zaplatit. Tady je report z předchozí rally, ale 3000 jsme dali za opravy, ale vydělali jsme na té rally 28000, takže OK, myslím, že dobrý. A to jsou ty e-maily staré. Takže to bychom měli, co se týče e-mailů, to jsou ty cíle, máme nějaký nový, zatím nový nemáme. Statistiky jsme viděli, pořadí známe. Testovací oblast, to je tam, kde asi můžete trénovat. A informace to zatím nepotřebujeme. No tak to by, dámy a pánové, mělo být vše pro tento úvodní díl naší nové kariéry. Já doufám, že se vám líbil, já si to zatím užívám. Samozřejmě teďka, když už ten tutoriál skončil, tak to bude trošičku lepší a už si můžu dělat vše, co budu chtít po svém a rozhodovat se, jak chci já chodit a lozit si, kam chci v menu. Takže teď to bude lepší, no a měla by nás čekat přechod ze studeného severského Švédska, zasněženého na Sardinii, takže tam to bude zase něco úplně jiného, tak uvidíme, jak se bude dařit. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud tam dáme společnými silami tu tisícovku, budu vám neskonale vděčný. Samozřejmě pokud jste nový na kanálu, zvažte i odběr, budu vám vděčný a každého nového odběratele vítám. No a pokud mě chcete podpořit ještě více, tak můžete stát se členem kanálu, dole tlačítko připojit se, tam najdete vše potřebné a můžete se stát členem na jedné ze tří úrovní, každá má nějaké třeba své výhody, odlišnosti a také moc a moc děkuji všem novým nebo i všem dlouhodobým stávajícím členům kanálu, bez jejich podpory by to nešlo a moc jim děkuji. No, kariéra nám začala velice dobře, já už se těším na další díl, tak snad se tam společně uvidíme, loučím se, mějte se krásně, užijte si zbytek dne. A příště na viděnou, naslyšenou.